Ekonomickou a národohospodářskou fakultu to nenese dobré světlo. Obecně se v souvislosti s jeho aktivitami začíná mluvit o omezení akademické samosprávy nebo zpochybňovat její funkčnost. A nyní jsem zaznamenal i komentáře, které vlastně říkají, že podfinancované vysoké školství si peníze navíc na svůj provoz a vzdělávání vysokoškolských studentů nezaslouží. Právě díky tomu, že fakulty a univerzity vedou nekompetentní lidé v čele s docentem Ševčíkem. Já bych rád tímto apeloval na Akademický senát Národohospodářské fakulty. Budu rád, když otevře oči a po dlouholeté neaktivitě zasáhne a napraví tuto situaci. Samozřejmě zazněl tu i apel osobní na pana docenta Ševčíka. Nemyslím si, že bude úplně vyslyšen. A chtěl bych říct, že Studentská komora Rady vysokých škol podporuje veškeré aktivity studentů a studentských zástupců, studentských senátorů a aktivních lidí ve studentských uniích, kteří se snaží bojovat proti neetickému chování a amorálnímu chování na akademické půdě. Já vám děkuji. A vy jako studenti, kteří se neustále odvoláváte na rok 89, že to byla právě kulturní fronta a z řad studentstva, ti, kteří tedy bojovali za demokracii, co to dneska děláte? Já jsem tady přišla podpořit docenta Ševčíka. Názor. My se vyjadřujeme způsobení pana docenta Ševčíka ve funkci děkana Národohospodářské fakulty a k jeho poškozování dobrého jména Vysoké školy ekonomické. A čím poškozuje to dobré jméno vaší školy? Pan dlouhodobě neetickým chováním. Kterým, prosím vás? Prosím vás, my tady nejsme asi vůbec na tu diskuzi. No vy jste tady, ale přece ti studenti, kteří chtějí odvolat. Dobře, nechám vás to vysvětlit, ale potom bych... Přijde vám normální, když někam na Národohospodářské fakulty řekne o studentech, že jsou komsomolci, studenti svazáci a řekne, že mají vyvinutý mozky. Přijde vám normální ve chvíli, kdy označuje polovinu populace na základě jejich politického názoru za to, že jsou zmanipulovaní, že nemají svůj názor, že mají kritické myšlení a hrubě uráží? Prosím vás, my se tady o tom bavíme, my jsme to sepsali v té výzvě a my bychom rádi tady pokojně vyjádřili. My bychom to rádi pokojně vyjádřili svůj názor a poprosili bychom vás, abyste naší demonstraci nenarušovali. Abyste si vyslechli, co tady chcou říct naši řečníci. A pokud se chcete účastnit, učiníte tak prosím v pokoji a klidu. Určitě tak učiním v pokoji a klidu. Veřejné mluvky na veřejné akci, tam je zcela jistě. Vlastně se nutí být na té škole podpadit tady tím děkanem. Takže nás nepřímo vlastně vyhazují. Když se vám to nelíbí, tak tady nemusíte být. Kdyby šel na demonstraci některý váš učitel na akci milionu chvilek, taky byste ho odvolávali? Odpověď, ano, ne. Šel, nevím. Ale zase říkáme. Ale kluci jste nepřipravení, nic nevíte, takhle student nemůže vystupovat. A vy víte, když tady máte o té totalitě, vy víte, v který, ne, tadyhle za váma mají, stojíte pod tím transparentem, takže vy víte, v který partaj byl členem Ševčík a která jako pan Pavel, jako pan Rychetský. Co má Ševčík společného s partají? A co máme na hradě? Nebuďte pokrytec. Co to má společného? Já se, není to hloupý argument. Ale ne, to nemá cenu na tohle. Uvědomujete si, co se tam před tím muzeem stalo? Podíval jste se na ty videa? Já nevím o tom muzeum, on se takhle projevuje už leta. I kdyby to muzeum nebylo, tak musí bude jít takový. Posloucháte se, on se takhle projevuje už leta. Spousta lidí, kteří tomu rozumí. Problematice etiky a vyučování nebo vedení prostě veřejnoprávní školy píše už leta o tom, že ten Ševčík tam nemá být. Co k tomu, to není můj názor. To prostě píšou lidi, kteří tomu mají kvalifikaci. Ale co jim je do toho? Mají k tomu kvalifikaci. Kvalifikaci, nikdo nemá kvalifikaci určovat nějakou morálku. Nikdo to nemá. Nikdo. Minimálně prověřící kněz. Profesor etiky. Maximálně lidi, zákon. Porušil pan Ševčík zákon u muzea? Národního muzea? Porušil zákon? Neporušil zákon. Nemorální člověk nemůže vést veřejnou instituci. Tečka. Mějte se krásně. Ale na to nemáte. Nemáte. Mám. Lidi, kteří se zabývají etikou, zjistili, že pan... A který lidi? Vy musíte... Načtete, jak ten člověk tady lže, jo? Jo. Dobrý den, Vít Hasan, Praha Inn.
Vy jste jeden z organizátorů dnešní demonstrace za odvolání pana Miroslava Ševčíka z Vysoké školy ekonomické. Mě by zajímaly důvody, jaké vás k tomu vedly. Tím důvodem, tím spouštičem bylo, řekněme, chování pana Ševčíka na sobotní demonstraci. Nicméně těch důvodů je více. Ta situace dlouho gradovala. Z našeho pohledu pan děkan dlouhodobě jedná v rozporu s etickým kodexem VŠE, poškozuje dobré jméno Vysoké školy ekonomické a myslíme si, že by bylo nejlepší, aby tomu tak dále nebylo, aby ze své funkce sám odstoupil. Mohl byste mi konkretizovat to jeho chování, které mělo proběhnout před muzeem, protože tady je víc verzí, tady jeho verze, tady je jiná verze. Já vám mohu říct, že té jeho verzi nevěřím. Říkám opět, že to nebylo poprvé. Byl ve skupině, která se pokusila, chtěla sundat vlajku z Národního muzea. A jak říkám, není to pouze tento poslední případ. Dlouhodobě sice pan Ševčík pohybuje minimálně na hraně toho etického chování. Vy jste řekl, že to nebylo poprvé. Předtím jste tady jmenoval, že měl pan Ševčík říct si něco o pomoci zraněnému v nějaké jiné kauze. O co se jednalo? Je to tak, tuto paralelu s pomocí zraněnému použil pan Ševčík již ve své kauze, která je starší, kdy jel na dálnici v protisměru s policejním majáčkem.